Takže já vás zdravím, vítejte u našeho dalšího dílu na hru Watch Dogs. Naposledy jsme skončili tím, že jsme ukradli ten nákladák a měli jsme se dostavit na další místo úkolu. Bohužel, jak jsem tu hru vypnul, že jo, tak vlastně jsme se zase resnuli u naší, jak to říct, u našeho kontejneru, prostě zní to blbě, ale je to tak, nevím, co v tom je schovaný, ale můžeme se mrknout hned, co tam je schovaný. Jo, tak už víme, co tady je schovaný. Zachycený zvukový soubor, hned to mrknem, hned se na to mrknem. Tady mám, poděv, mrknem se, co tam. Ochránce, no, a jako to si nemůžu nic. Tak, nic, tak mám smlouvu. Odpočívat rozhodně nebudem. Tady asi nic nevezmeme a my padáme. No, měli jsme ještě v minulém díle pár hovorů. První byl od té holky, já teď nevím, jak se jmenuje, abych nekecal. Ta nám vlastně dávala nějaké informace, že se někdo pokouší dostat do hrobky, nabourat a tak. Takže snad to nějak pořešila holka ušatá. A my jsme předtím vzali zpátky ten nákladák pro T-Bone'a, bohužel. Potom jsme se měli vlastně dostat na ten další úkol, ale to už jsme ukončili náš díl, takže teď se tam dostavíme. Ještě byla řeč, nebo T-Bone mluvil o nějakých vrtulníkách, nebo vrtulnicích, nevím, jak to je spisovně správně, já co řešit to ani moc nebudu. A jsem zvědavý teda, co si na nás připraví v tom dalším questu, co budeme muset udělat. Což mě docela dost jako štve, protože pořád po nás někdo něco chce, něco na oplátku. A co já se s ním budu jako nějak moc mazdit. Jsem mu zachránil Carsona, někdy někomu zachráníte i život a on ještě po vás něco chce. Jako za to. Hrozný. A teď jsme teda našli docela luxusního Carsona přesně pro tyhle ty naše podmínky. Myslím to jako její Jeep, že jo, tady je nějak pohoda. Ještě k tomu máme jít někam dopryč. Někam mezi medvědy. Ještě nás tady sežerou. Doufám, dobrý, spadne to. Ale hele, lidi tady nějaký jsou. Proč ne? Tak spustíme úkol. So now I need security clearance for Bloom HQ. Everywhere I turn, Bloom's involved. These guys are up to something that's a lot more than CTOS. I hope Tebow knows what he's doing. To já taky doufám, že nebude dělat takový. Okay, I'm in position. Now what about these helicopters? Wait for it. Go, don't lose it. Tyjo, já chci motor. Výborně, tak. To se zabiju sám, ani nemusím vůbec něco sledovat, protože to je motorka. No jo, to zase bude. To bude pain. Na motorce. A teď auto. Ples. Sluníčko, hovno vidí. No, zatím se to tak nějak daří, sledovačka, i když je to docela práce. No, to by jaký zajímavé. So basically, the chopper's gonna lead us to. And Bingo was her name, oh. Pojď, ty vole, vstávej! Ježišmarja, jeď! Ty vole, jeď! Doufám, že to nestratí moc na výkonu, jak jsem v prdeli. Ježiš, to je soucesty, to je opravdu na přesdržku. Kvůli tomu, že on to chce vědět, kam to letí, tak já se z toho asi poseru. Jeď! Ježiš,
jsme si vzali krosku na tohleto aspoň. Teda trošku nám se nám to teď kontra povedlo. Trošku radši si zpomalím, nerad bych zase někde vylítnul z tohohle. Sledovat. Asi se zastavil. Nebo nevím, co tam dělal. Hovering over a trailer park. Well, that doesn't make any sense. Wait a minute, it makes perfect sense. A lot of the Pawnee militia run security for Bloom. And a lot of them live in that pit of paranoia. And one of them's the security chief. With full access. I can hardly wait. You remember that bunch protecting the truck? Same gang. The Pawnee militia is made up of preppers. Survivalists, anti-government types, my kind of people, which means they won't fuck around. Cold, dead hands, and all that crap. So one of you guys is the newly crowned security chief. Často chodí na pláže, no, tak to mě určitě hrozně moc pomohlo, že chodí na pláže, radši mi řekněte. Jsou nějaký vojáci, jo, ale tamhle říct, jak velitel ochranky. Come on, give me some options. No ale teďkon, co mám udělat? Vidněte se. No, tak tohle to jsem snad udělal, ne? Že on jak ještě... Ach, já nevím, co jsi měl udělat, ale... Tapko? Escape? Ne? Takhle, ne? M-ko. Jděte vrtulník a najděte dvě šif. No jo, aha, tak já potřebuji ještě jednoho najít. Tak, jasně, že jo. Takže tohle, co to by bylo, tak ten... Řekl bych, že druhý bookwiz... Bude někde... Ale tady asi, ale tamhle je jeden teda. Ale pak může být druhý sucán. Takže to bude ten, co chodil tamhle vzadu. Sem se dostaneme, zkusím na vrtulník se hacknout. Co tady ten? Tamhle ten. Tady nějaký. There. Got you. No jo, výborně. A jako. This is more than just a gun club. They got control of half the park. This normal for Pawnee? Ain't nothing normal in Pawnee. When Bloom started dumping money into this place, things took a turn for the weird. No a jako jak toho mám se sáhnout, kdy tady nic není. S tím to ani nehne s řízkem. Pojď sem k tomu. A nic. To je ten vrtulník, bože můj, co to má být? Tak aspoň pojď zpátky, když už tam nic neděláš.
No jo, krása. Jený koupil. No. Takže ještě teď nám jich pár zbývá. Bohužel. Dostaneme se tady na tu kameru, protože ten vrtulník, ten lítá vždycky úplně jako kos. Bohužel. No, tak to jsme se moc nedostali. Tak asi znova využijeme k vrtulník. Bože můj. Nápojový automat. Ale tamhle se řízek šel mrknout. No. Co s ním? No, oni jsou docela v pohotovosti posterové, jak tak koukám. Mrknem se sem dozadu. Teďko ale rozhodně nic dělat nebudu. Ou. Rozhodně nic dělat nebudu, když je přímo nade mnou, že jo? Výbušné zařízení. Výbušné zařízení, tak to zkusím, schválně, co to, teď nevím, jestli Gčkem myslím. Krása, ani si nevšim. Not bad. No, nepotřebuji. Musím se hacknout sem. Prděle. Proč to nejde vyskočit, nebo nějak to tam uběhne? Jo, hele, já to můžu na tuhle tu zdále. Shit, you don't have it. Let's try another one. Fuj. Už jsem selek. No nic, tak si pojem pro toho druhého salátovce. Vezmem teda tadyhle studii. Jen to vezmu tady vzadu. Protože si myslím, že ten tam stojí v té uličce zrovna. Ježíš, on je někde tamhle. Blbec, to je takovej hůl. No nic, tak si počkám na ně tady. Snad sem přijde. Doufám v to. Mohlo by to být potom snažší. Dá. Sniper dole. To je jak jedna z hlavních věcí, protože ty tady nakládají v celku dost hodně snajpři. Tak, pobíte všechny členy. Mě docela sere, že na mě přišli, musím říct.
Protože co já teď mám jako dělat? Tohle docela mě sojí. A nejhorší je, že... Oh, hele, tady je nějaká cesta. Pojď, učkej, ty vole, musíme zdrhnout. Trošku to mohla by tady být nějaká motorka nebo něco aspoň, když už nic. No nic, tak si trošku zasprintujem. We need every available backup. Tamhle, co tam dělá? Něco fotí, posera. Jo. To není zrovna dobrý, to zrovna není moc dobrý. No nic. To jsem zrovna asi dělat nemusel, mohl jsem si vzít Carson a jsem čekal, že z toho vylítnou totiž 4 lidi, že jo. A ne jenom jeden, posera. No nic, tak zdrhačka. Snad utečem. No, mě by se spíš hodila pomoc. Pomoc, takhle. No, dejme tomu, v zápolu, bo já jsem se uřekl, no. A jdle to někam teda vezmem. Hlavně les, nebo nás sejmou během chvilky. Sorry, civilisto, jsem nechtěl. Ale rozhodně tady nebudu zůstávat. Nazdar. Mám lepší káru, tak pal do hajzdu. Ty vole, to si ze mě děláš prdel, vypadni. Špekoune. No, myslím si, že jsem se asi... Ne, tak nezbavil jsem se. Jeď! Genonimo! Pojď! Aha, tak nic, co jsem teda čekal, že to bude trošku větší jump. Tak, civilisto. Padej pryč, nebo tě žvejk. Ty taky uteč na druhou stranu. Další civilista dole, bože můj. Co myslíte, najde mě tady pod mostem? Tak najdou. Oh. No. Nevím, jestli se nepostřílím. Nevím, zrovna ne. Pojď! Tak jednoho jsem se zbavil, ten už je dole. Tyve, těch tady je. Vole, no hurá, už jsem se nemusel dostat nikdy, nerozbije to auto. Nevím teda, co to je, že to zase tak laguje strašně. Je to opravdu pain. Thank you.
Takže to by byl jeden, co tam ten druhý posera. Tak dělej nastup tam. Ale seru, policajti podělaný, že se do toho musí motat. A jestli pojedou v protisměru, to si mi děláš prdel, nazdar. Tady máš jeden, policajti zabijete, ale nebudu. Ale když už jsem se dostal z jednoho průseru, tak se dostanu prostě do druhý. Krásný slov. Opravdu nádherný. Takže lodička. Pohoda no, takže nejdřív člověk utíká před těma šošonama takovou dobu. Je? To jsem nechtěl. Takže dostaneme vrtulník. To si ze mě děláš prdel. Ještě že neprostřelí tu. No. No a jsem mrtvý. Nazdar. To je zajímavý, že on může střílet kolmo dolů, ale já kolmo nahoru ne. To je opravdu necipa. Výborně, já doufám, že to nebudu muset dělat znova. Krása. We've got our access to Blue HQ now. Damn. I'm sorry I doubted you. Why would you doubt? Držu bůvola. Jsi akorát nasra kvůli nějakému tvému postranému vrtulníku. Mě se jim ulo. Then I waltz into Bloom with my access and your code. What's security like? Oh, good point. You might call. Když se mrknu do jaký prdeli aspoň sem, jsem je úplně v říti. Yeah, well, let's thin their numbers then. Tak aspoň vypadne mi někam na ulici. Of course I am. Send me the routes and let me make some noise. Protože mě to pěkně mě to vytočilo, sakra, takhle pěkně jsem si to tam vykylil. A potom přijdou posraní policajti a všechno to zeserou. Že jsem se na to, že jsem je taky nepozabíjel. Blbečky. Furt někam strkají rypák. Jo, no. Bože můj. Růze děsa bída. Jo, hele motorka. Takže tady. Jelikož jsme zase vyčerpali náš herní čas, takže to budeme muset ukončit. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Bylo to opravdu akční, jsem má přestřelka. Až teda potom prostě nepochopím. Doufám, že mě chápete, aspoň vy. On prostě střílí do pravého úhlu dolů, já zase do pravého úhlu nahoru a ňovno. Prostě nejde to. Snad se to nějak podaří vyřešit třeba v nějakém updateu, nebo jestli to nějak vyřešejí Ubisoft vťáci, vůbec nevím. Ale nezapomeňte ohodnotit na ten díl, nezapomeňte taky čekovat naše webovky www.jaknehry.cz a nebo můžete kouknout na naše facebookové stránky či YouTube channel. Tam se můžete dozvědět nějaké info navíc, anebo zkouknout naše novější či starší videjka. A já se vás těším v příštím díle, takže mějte se.